Vítám vás už u třetího pokusu o to natočit uhád sran. Každopádně dneska jsem si řekl, že to trošku jako oživím ukořením a budu tady používat shadery, jak je asi vidět, nebo no toho si vlastně nikdo nevšim, že jo. Řekl jsem si, že by to mohlo být docela zajímavý, protože to vypadá nejednou docela hustě. Ale hraje se s tím úplně jinak, třeba nevidím, když někoho hitnu, že to jako neblikne, to je to takový divný celý. Bude to taková, jako dalo by se říct, challenge, nebo výzva, jestli chcete. Tady to žije, no. Jeden z největších problémů tohle videa bude těžení, protože jak jako by si mohl bystrý divák všimnout, tak toho není úplně moc vidět. Aha, ty vole, tady to teda, já vůbec nevím, proč jsem sem chodil. Tak jak ty ne! To je nejlepší, když se tady začnou týpci hádat, vole, a lítají tady takovýhle bomby. Nebudu kecat, zatím to vypadá docela jako nadějně. Moment. To vypadá spawner. To se nám tady nachází za živočichy. Asi už nic. Nic tam nebylo! To světlo tady není úplně pořešený, no. Ty debile, když jsi tak chytrý, tak si udělej vlastní šídry a nehýtuj. Aha. To je jako nějakých uctívačů satana. No, je to takový ďábelský docela. Aha, to je vrát diskotéka. Ne! No, to je pak docela pěkně. A tohle to už moc pěkně nevypadá. Hele, Antis. No, to je právě pěkně docela. Aha, problém. No to PPčko na tom není úplně nejlepší. Dobrý, už je tady. Dobrý, dávám den. Tak, čus. To je to nějaký přeexponovaný trochu. Ani úplně ono. Teď to žije. Aha. Se udělal, aby jsem přišel. Dobrý. Aha. Aha. Kurva. No to je příjemný.
ta sračka je, vole. Jasně. To mě poser, ty vole, jestli se do té hry nevrátím, tak fakt na to mrdám. Co jako je, vole? Co to je, kurva? Kurva! Co udělaj? Takhle to má vypadat, vole.